Devátý závod letošní sezóny startuje právě teď a uvidíme, jak se to povede a nepovede. Karleček propadla startu a Štefanko naprosto fantastický start do první zatáčky s obrovským náskokem. Tak podívejte se na to, co se stalo po novém updateu hry, kdy na to pánové mohli, ale nemohli. K tomu se ještě dostaneme reagovat. Pojďme ale dál, zatáčky Orange a Radeon, velmi specifická, těžká místa. Do zatáček Le Comp a za ním je to potom Karlečík, Nejedlík a Pilo je čtvrtý a pozor, máme tam kolizi. Kdo nám vyletěl ven a to je Vlk, který tam pravděpodobně dostal ránu ze zadu na zadní křídlo, které chybí na jeho voze, tím pádem bude muset navštívit své mechaniky. Pojďme ale zpátky dopředu a tady další problém, to je Dominik Toffel, který startoval z první desítky a i ten je roztočen do protisměru, propadá se až za Vlka s velkou ztrátou a pravděpodobně s poškozením. Uvidíme, jestli nám to režie potom ještě nabídne, co se tam všechno přihodilo po tom startu. Než jsme to dořekli, tak přesně jsme viděli tu špatnou reakci, ale obou jezdců týmu Entropic. Teď uvidíme, jestli Petr Hermoch je rychlejší a používá puštu pás. Tam jsme viděli, jak mu bliká. Ano, tady, tady Karlečík utočil už na první pozici a dostává se před Štefanka. Z toho navýšení výkonu. Tak a my se tady podíváme přesně na ten problém. Tak to je přesně ono. Já si myslím, že tam dostal Martin Vlk. Dostal tam ránu na od, možná Adama Pila. Byl to jeden z vozů, anebo Denise Urbana, byl to jeden vozů z týmu Hisense, to uvidíme potom ještě. Teď se vracíme do toho souboje Martina Sirotka a Mirka Svobody a podívejte se, Martin Sirotek rychlejší výjezd dokonce a tady vidíme, Štefanko předjíždí znova Martina Kadlečíka, dostává se zpátky na první místo a tam zřejmě byl použit právě systém push to pass. Utáhlá zatáčka. No a podívejte se, tady je souboj mezi Hermochem a Pilem. Hermoch a Toffel vlastně. A co je dobrá zpráva, tak i Nejedlík se drží. Zatím na dostřela. Pozor, tady Hermoch tak to byl hodně tvrdý návrat zpátky. No a pojďme na to. Třetí souboj. Tentokrát v podání Karlečíka. A opět ten rozdíl je obrovský teda. A jde to, jak se zdá, i bez systému push to pass. 13. už je Jáchym Galáš z týmu Evnia. No a teď se pojďme podívat Adam Pilo, jak se bude dostávat už na třetí místo. Teď nevidíme, nebo nevšiml jsem si, jestli používal push to pass. Nepoužíval. Používal. Na tom výjezdu, jestli jsem správně viděl, tak blikal. Ale pak jej vypnul. To tak, teď vlastně se soubojem, tak byly o dvě desetinky rychlejší a tady další souboj. Hermoch a Urbančík, 13. 14. místo, konec rovinky Kemo. A oba dva pozdě na brzdách a jak to vidě, teď musel Hermoch reagovat na ten široký výjezd od Urbančíka, ale zvládl to. Tady můžeme vidět přesně ten rozestup dvojice Pilo Nejedlík od Martina Štefanka. Mně tam přišlo, chviličku jsem si říkal, jestli už Martin nepoužívá to tlačítko, ale vidíme, že má pořád stabilní čas, který může využít a víceméně si myslím, že teď dojde k předjížděcímu manévru. Martin Nejedlík si to konečně teďka pohlídal tak, kdy použil správně to tlačítko, byl velmi blízko a podívej se, dostal se, ale bude tady souboj na brzdy ještě. Adam Pilo to tam nádherně poslal, ale ještě není konec, bacha! A já jsem tušil, že to takhle dopadne. Škoda. A Adam Pilo má asi něco s formulí, podle mě. Nebo myslíš, že ne? No, těžko říct, dostal tam určitě ránu na to levé zadní kolo. Dokázal se tady vyhrabat z toho štěrku zpátky. No a pojďme se podívat tady, cože se tam stalo. No, tady všechno ještě v pořádku, tady to zkusil Adam Pilo. Ještě na poslední chvíli na brzdy dostával se tam na vnitřek, tady v pořádku. A tady to, řekl bych, že vyneslo. Tak, na oči jazdit konečně. A teď se pojďme podívat, Denis Urban opět rychlejší. Ale tohle bude hodně na srdíčko, na plný plyn, to bylo hodně divoké, ale dokázali to pánové udržet a teď do šikany opět. Dotek tam byl. Ano. To bude ještě zajímavý souboj. Hora využívá systém push to pass. Teď pojede Toffel vedle
Kaštovského, jako Denis Urbana, Šimon. A tohle bude na brzdy. Jak to dopadne? Vlezou se tam všichni tři, to bylo hodně těsné. Bacha na výjezdu, ale vypadá to, že to Dominik Toffel zvládne a ještě se za ním vyveze i Tomáš Hora. Ten bliká, bliká a půjde přes... Teďka na brzdy asi zřejmě. Ano. Sí to a možná pod... Tady měl tedy Kaštovský co dělat, aby zezadu nesestřelil Toffla. No, nemá kam spěchat, to nikdy by se nechal předjet, tak což k tomu asi dojde podle toho výjezdu. No. To, že... Jo, ale nedává mu tam prostor. Tak tady Toffel řekl, že ne, zabouchl dveře. A jak to bude teď? Tak tady to Horovi nevíde. Tak to byl nádherný předjížděcí manévr. No, neříkej hop, dokud si nepřeskočil. No, tak pojďme se na to podívat, Marku. Už nám zbývá jenom jedna zatáčka a výjezd. Tak, Martine, pojď nám ukázat, za kolik to tam dáš. 1:55.49. Tak to je nejrychlejší kolo závodu je a Martin Karlečík dnes suverénním způsobem vyhrává závod v belgickém Spa-Francorchamps. Tady to máme ještě sečteno, podtrženo. Martin Karlečík vítězí v belgickém Spa-Francorchamps. Martin Štefanko z Big Shocku na druhém místě a další Martin, tentokrát Sirotek z Entropiku, dojíždí třetí. Doplníme ještě nejrychlejší kolo. 1:50.549 a jeden extra bodík putuje na konto Martina Karlečíka. No a za 14 dnů v Itálii, tedy v Monze, v chrámu rychlosti, se budeme opět těšit. Mějte se krásně. Naschledanou a naviděnou.